Čau lidi! Nazdar, vítáme u dalšího videa. Nový video z našeho studia. No to jo, už jsme si to tady balu, ale měli trošku vytunit a vypoustovat si to takým tím molitanem, tím no? Akustickým, když se nějak podány světla no, zemka na hlavně přes reflektory. Hlavně přes přední sklo. A všude prostě cedule, ty vole, jakože live more, teďka live. A text, co máme říkat, my si tady mohli vylepit. No. No. Co nás dneska čeká, Nino? Dneska jsme měli hodně práce, takže jsme se dostali ven až teďka pozdě, tady kolik je 6 hodin. Takže to se vůbec nenosí, říká prostě mě, jsme hodně práce, jsme na Floridě, ty vole. Jo, tak se nepracuje. Celý den jsme prostě byli surfovat, valili jsme se na pláži prostě a seděli na baru a plastali margaritu. Jo, a dva maily jsme teda vyřídili, to se nám podařilo. No, jinak, teda teďka máme nějaký pochůzky, takže vás vezmeme sebou. Palu, co nás čeká za pochůzky? Čeká nás naša Pep Boys, kde si půjdu koupit zvedák, protože ten zvedák, co se mi prostě rozbil, tak to se viděli, jak nám auto spadlo všechno. Jestli jste to neviděli, tak velká chyba, koukejte se vrátit na včerejší video, předevčerejší teda. A pak nás čeká ještě Walmart, protože si pojedeme koupit co, ňuňu? Jedeme si koupit ty VR brýle, protože mi teďka jako... VR brýle. Ty vole, odsaď, ty vole. Jako, aby jsme mohli sledovat tu virtuální realitu, ty naše videa jako real. Protože sobota je speciální den, protože bude 360 video další, takže se můžete těšit. A ještě je sobota... Ňuňu, ty vždycky hrozně slibuješ a prostě se zase něco No, ne, slibuju, bude to i by měly padat stromy. Ale hlavně sobota je úplně speciální den v tom, protože jsem se teďka tady online dozvěděla, že mě přijde knížka. Konečně si budu moct osahat a ovonět svoji knížku, můj výtvor, já se už prostě nedospím. Takže sobota je speciální den, takže se na to můžete těšit. No, takže v sobotu by mělo být 360 stupňový video, takže jestli nemáte brýle, tak si okamžitě teďka jeďte do Walmartu koupit brýle. Jo, ono to stojí pár šušňů, ty neoriginální, takže ono to i v Česku se dá podešit fakt za stovku. Určitě. Takže my ty videa budeme dělat pravidelně, nebo jakože nebude to jednou za 100 let, bude to prostě jako častěji. Měli jsme třeba zkusit jednou týdně, jestli to půjde. Takže pokud nás fakt třeba sledujete, tak si myslím, že je to, že se nám to vyplatí si ty brýle. A víš co, pak se na to vykašleme a prostě oni nám budou ty vole posílat účtenky a tím proplatíme VR brýle, které si koupili kvůli nám. Prostě. Nás by právě měli oslovit nějaký politika, díky nám stoupne prodej těch VR brýle. Máme 39 000 odběratelů skoro, no, ty máme, vole. My už jsme jako máme zase. Představ si ty vole, korunu na jedních brýlích by se měli. Tak ty máme ty vole čtvrtku na karamu. Tak máme, no. Tak to se vyplatí. To je dobrý biznis, ale. Já jako čekám už na ty nabídky. Takže výrobci virtuálních brýlí, prostě virtuální reality všeho tady toho vesmíru. A je takový ty papírový, klidně se ozývejte. No, jestli ty barek. No. Tak, nebudem kecat a prčíme to Pep Boys. Uvidíte sami už. Prosím, slečno. Tady je zajímavé oddělení. To jsou nějaký hadry. Jo. Hej, Nino. Jak tohle Pep Boys. Tak tady je to úplně obrovský, je tady spousta krámů. A tak no. A je. Až mi koupíš toho mach... Macha jedničku, jo? Macha jedničku, tak mi koupíš takovou mikču, jo? To bys byla docela štajl. Ty vole, ty pásky jsou dobrý, hlavně. Upar. Sweet Home Alabama. Taková věc, kterou nevíte, tahle ta kapela pochází tady právě od nás z Jacksonville. Ne, co bys na to řekla? No, že prostě jsme světoví. No, jako na max. Podívej, malou na naši malou rezinku. A co tam mám sám? Future Driver Mustang. Nevím, no. Kdyby to byl Future Driver Mopar, tak jako neříkám nic, že, ale... Ty vole, Mustang zrovna, jo. Hej, tady mají pro tebe pínska.
Za 200 doláčů. Co to tak blbě koukáš? No koukám jako, že to je pro dětska, nebo to je pro kožina, nebo to je pro tebe normálně, no. Sedni si na to, ukáž, jak to budeš brát. No a rozbijem to a jako co? Wow, to nemá nosnost. Pro views to neuděláš, jo? To nemá nosnost 400. Neuděláš to pro views, jo? Takže udělám to pro views. Jsi pro youtuberka, jako. Postav to na zadní. Hej, ty hodíš ty vole kotol dozadu do té výlohy. Ale bych to chtěla, to dobrý. No, to jo. Jo, Richa, utíkej pryč, utíkej pryč. Utíkej pryč. Prav to. Utíkej pryč. Jo, ty jsi to dojebala. Ježíš, jedu pryč, ty vole. Ty to máš stan, ne? Tady vidíš? To? No, jsi to posledná stan. Jak se to dám natáčet? Hej, pomůžeš mě, my jsem toho debilního čumění. Ne, já nečumění natáčím. No, ale jak to jako sem postavíš? Ty vole, to bude maturita něj, že? Tak kdyby jsi šla tady z té stany a šlápla na to, tak jako prostě jenom pak couneš. Já myslím, že to jako kdyby tomu trošku pomoct. A máš madlo za to sedačko, vidíš to? Za to sedačko máš madlo. No, musíš to nazvednout, ale zatlačit dozadu. Ještě. No, taková motorita. Hej, hustý, hej, můžu si teďka vlastně pořídit motorku. Už to umím zaparkovat. Tohle to se mi na těch obchodech tady hrozně líbí, co jsou tady autodíly, že tady koupíte i tuningové věci, které musíte v Česku jakoby pracně zhánět, anebo to prostě kupovat nějaký speciální obchody. Tady je prostě všechno úplně v pohodě, na offroady tady mají věci. Jakože navijáky, hnedka skladem, všechno ulev. No, to se zase líbí mě na obchodě s autodíly je to, že tady mají všechno v ženském podání, třeba růžový stěrače, princeznovský rámeček na SPZ. Holky, ty koberečky. Na okamínkování zpětního zrcátka, to je wow, dost důležité. To je hodně na styl. Kamínkový kryt na volán. A to nejdůležitější, chlupatý růžový potahy na sedačky, aby na ty naše krásné prdelky, že děvčata. No. Tak jdem dál, co bude? Jdeme prosím to vyzvednout a jdem, už jo? Jo. Jsou ty doláči. Máš tu teda všecko. Mám to všecko. Máme klasicky takový ten obyčejný zvedák z 20 doláčů a ještě ořech na kola. Potřebuji hluboký, protože na těch nových kotoučích, na těch nových nábojích jsou dlouhý šrouby a můj klasický mi na to nestačí, takže to jsem to koupil. Bude unboxing? Tak, pás je něco jako na to, ne. Tajný kód, Lali? 1, 2, 3, 4, 5. Rozraž ty dveře. Balu, tak tenhle už nebudeš ničit. Tenhle ten by mohl jako něco vydržet, není to jako žádná hitpoška, není to nějaký jako porno, ale na to moje, víš co, jakože prostě nedělní opravování by to mohlo stačit. Tohle to video, to, co nás štve na té Americe, tak bude rozdělené na několik dílů. Vždycky to bude prostě nějaký téma, co nás štve a to rozebereme jakoby podrobně s nějakým videem, protože bychom to měli říkat všechno naraz, tak to vyjde na třeba 2 hodiny, takže to budeme říkat nějak postupně. Vždycky, když někam takhle pojedeme nebo něco, nebo do čeho píchnu, nebo moc kecat, tak dáme takový díl. Takže dnešní téma je plýtvání. Co nás na Americe je plýtvání? Povídej. Je to teda paradox, jo, protože určitý věci oni prostě hrozně plýtvají a přitom tu stejnou surovinu prostě zase jsou ohledně toho šetřivý hrozně. A první věc je třeba voda, co mě napadá. Všude, kde tady jdete, prostě na pumpě, v obchodě, kam půjdete kamkoliv, na záchod, na letišti, tak jsou prostě baterie na fotobuňku a ještě úsporný, že z toho čůrá takovej čureček, že prostě fakt je problém si třeba umýt ruce. A jenom chviličku hlavně, že to musíš 10 krát. No, no, je to fakt jako, to jsou nervy, hrozný nervy, než si člověk umýt fakt ruce třeba. A přitom, prostě tady třeba u nás, týden v kuse prší, jo, každý den fakt jako pravidelně, prostě je zima, nesvítí sluníčko, je třeba pod mrakem a stejně tady každý den se zavlažuje všude. Jakože fakt všude. Další věc, elektrika. Že? Elektrika, ta je jako docela hard, protože všude je všecko nasvícený, přes noc baráky osvětlený a je třeba si hodně všímat u nás v komplexu, když třeba se někdo odstěhuje a jsou tam udržbáři, tak tam třeba nechají přes den rozsvíceno a běží to celou noc, jo, třeba týden v kuse běží tam otevřený, rožnutej prostě pokoj a světlo před dveřma rozsvícený všechno, jo, úplně jak kdyby se nechumelilo. Non-stop běží klimatizace. Že když třeba v té místnosti někdo není nebo tak, tak prostě všude to běží non-stop všechno, takže tady to je takový, jakože na tím oni moc nepřemýšlejí, no. Přesně jako... tak, no. Další věc, co nás štve, a to nás dva zrovna, konkrétně, jakože protože jsme dva, je jídlo.
protože tady je všechno balený v šílených baleních, jakože fakt obrovský. Obrovský. Mlíko třeba koupit v litrovém balení je, já teďka záměrně říkám mlíko, protože to je asi ta věc, kterou nejčastěji jako vyhazujeme. Mlíko koupit v litrovém balení je jako skoro nemožný, to je třeba v nějakých menších večerkách nebo takový. A vychází to jako dost a draho. Vychází to jako fakt sakra draho v přepočtu třeba na jakoby mililitry, jo, v porovnání třeba s větším balením. Takže nejčastěji prostě kupujeme půl galonový balení, což je 1,89 litrů. Což je na americký poměr jako fakt malý mlíko. To je jako malinký mlíko prostě, ale pro nás vypít 2 litry mlíka pomalu za třeba 3 dny, než se zkazí, protože tady není travanlivý mlíko, je tady jenom prostě klasický čerstvý chlazený. Tak a to ani je my jako, jsme jako nikdy nekupovali trvanlivý mlíko. Ani v Česku trvanlivý, když jsme to si kupovali chlazený, jo. Takže prostě fakt jako 3 dny to mlíko vydrží a většinou ho vyhazujeme, jo, jako, což je hrozný. Jo. A to je takhle to tady se vším. Člověk má chuť prostě na bagel a dal by si 1-2. Ne, tady prostě přijdete do obchodu a koupíte si těch bagelů minimálně 6. Jo. A takhle to je tady úplně se vším, že? Takže to nás jako, to nám tady vadí, jako, že prostě hodně se toho vyhazuje, toho jídla. No, co tě napadá dál, mě? Pak mě napadá taky to, že vlastně, když už jsme u těch potravin a tak, tak všecko je balený v plastech, ať se jedná, já nevím, o cokoliv, o salaty, síry, všechno je v plastových různých krabičkách a třeba ještě v tom, když už je to zabalený, jakože teda ten sír v plastové té, tak ještě jsou mezi tím jakože nandaný plátky, aby se to jako hezky oddělávalo od sebe, dalšího papíru a to, všechno je to hrozně a jako... to ještě neříká, že je ten největší gól, že ještě třeba nějaký lepší sír nebo lepší salát, ještě zabalený třeba v papírové nebo plastové krabičce, jakože no. On je ve vákuově zabalený, mezi tím třeba mezi těma plátkama jsou jakože prostě nějaký igelity nebo papírky, aby se to nalepilo k sobě. A pak ještě celý tohleto všechno je zabalený v nějaký krabičce, úplně jakože hej, zbytečný. No, hodně, jako hodně to tady no. To. A takhle to tady maso, fakt se všechno tady je prostě balený hrozně moc zbytečně. Třeba maso, že ono vlastně takhle tady nefunguje řeznictví, že si zajdete prostě a vyberete si takhle maso, chcete, všechno je už nasekaný, nasáčkovaný, nachystaný, odvážený, jako takhle prostě v těch obchodech, že, takže. A i v těch frešech, ve freši taky nemáte vyloženě, jakože masnujou úplně málo, takhle jde vidět a když to tak je to stejně zase to naporcované, no. Naporcované, je to nastřelené, jako v těch frešech, tady tyhle ty řeznictví, jakože to, takže no to je tak, jako nás, jako to nám chybí třeba to řeznictví, že? No když jsme u toho nakupování, tak bych zmínil asi ty tašky, jako jo. Ty tašky, to je hrozný hard. Tohle je fakt jako základ, je třeba úplně prostě vždycky Walmart, jo, kde ve Walmartu přijete pokladně, tam prostě pokladně vám to balí. A všechno balí třeba do dvojitých tašek, aby se to prostě jako že neprotrhlo takový. A hlavně když už teda něco balí, tak stejně vždycky dá jenom třeba 3-4 věci do tašky a už bere další tašku, jo. Takže přijdete domů z nákupu, že řekni. Walmart jako hodně, ten Walmart je úplně extrém, jo. Přijdeme domů z nákupu a máme 20 tašek prostě. Ten Walmart je fakt extrém, že třeba ty menší řetězce třeba u nás tady Publix, Vindixy a takový, to už není takový hard, ale stejně máte těch tašek, já ne 20, ale máte jich prostě 6, jo. Když to třeba v těch Fresh Marketech, kam chodíme, jako teda spíš my ten Trader Joe's a tak, tam jsou tašky papírové, ale i tak třeba v Trader Joe's nám dávají prostě dvě do sebe, jako ty tašky, takže stejně jako by na jeden nákup máme třeba dvě tašky, ale je fakt, že tam se to oni snaží dávat jako, že až jednu tašku a pak až dají druhou, že to není jako, že na jedna taška na jedno mlíko, druhá taška na další věci, takže tam oni to už jako eliminujou, ale tam se jako, to pokrok. Mně se jako líbí, že prostě tu tašku člověk jakoby zadarmo dostane, že to není jak prostě v Česku, že si musím zaplatit, jo, to se mi líbí, ale já vím, že to jsou blbých pár halířů, ale prostě jde o princip, jo, jdu tratit někam peníze, tak prostě si to chci v něčem odnést, tak si myslím, že to je základ, jakoby dostat možnost v něčem si to odnést, ale co jsem ještě chtěl dodat, tak teďka jsem četl, a fakt je to asi 14 dní zpátky nebo týden zpátky, že právě tady u nás, jakoby ty pobřežní oblasti budou zakazovat právě těm řetězcům dávat jakoby tašky ty plastový zdarma, jo, že prostě to lidi třeba zahodí, ono foukne to vítr a jde to hnedka do moře a takový, takže nevím, jak to teda budou vůbec jako řešit, jestli prostě řeknou konkrétní obchody, což mi přijde úplně jako blbost, nebo řeknou to třeba podle okresu, nevím. Ale teďka jsem o tom četl, že prostě to plánujou, že to udělají, tak snad to projde, protože tomuhle já třeba jakoby docela fandím, no, tak co se dá dělat, my stejně jezdíme hlavně do těch freshů, tak máme ty papírový, no, takže to stejně zadarmo dostanu. No, co dá? No a co ještě? Ten benzín jsi říkal. Benzín. Hodně lidí si myslí prostě, že jakoby tady v Americe jezdí všechno jenom 6 litry a takový. Hele, ono dneska už tohleto fakt jako dávno není pravda, už i tady zasáhl downsizing. A už i tady prostě jakoby běžný auta, ty osobáky, tady když se podívám teďka kolem sebe, tak bych řekl, že nic nemá přes 3 litry. Myslím si, že teďka tady, co jsme auta okolo, tak třeba 20-30 aut, tak máme nejsilnější auto, jo.
tady fakt jakoby největší motory mají tyhle ty velký pick-upy, jo, co máme třeba my a 250ky, Fordky 350ky, ty ještě větší pick-upy než třeba máme my, ty obrovský SUVčka typu Excursion nebo Expedition třeba, ale jinak prostě ty malý auta nebo ty klasický osobáky, to všechno už má dneska taky. Jedna osmičku, dvou litr, dva a půl litr, do tří litrů všechno, jako do tří tak litrů. Takový ty Venty a tak, ne? Ty mají taky jako na kuty motory už trošku. No a sportáky samozřejmě, mají taky velký motory, že jo. Takže už to taky není úplně tak, jak to bylo dřív, že fakt i v osobáku byla prostě 8válec, 5 litr. Už to tak jako úplně není dneska, fakt jako by ty nejběžnější motory v těch Amici asi nejběžnější tady jezdí v takových těch Nissanech Altima, jo, úplně, Nissan no. Maxima a Toyota Camry a to jsou všechno třeba já nevím 2,5 litry, jo, takže jo, je to víc než v Evropě, ale už to taky není takový hardcore, no. No a to je asi tak jako všechno, no, co mě napadá s tím plýtváním. Napadá tě ještě tak něco? To vždycky jako hodně říkáme na streamech, oni se nás jako lidi ptají, furt, že si myslíme, jako, že je Amerika hrozně, že vidíme ji růžovýma brýlema a sluníčko, není to pravda, všude jako jsou vždycky nějaký pozitiva a negativa. A i my tady vidíme samozřejmě hodně negativ a budeme vám o ně vykládat dál, co tady jako vidíme, co se nám nelíbí, takže se má to něco řešit v dalším videu. No, stejno. Dáme nějaký další téma, co nám tady vadí a dneska si už... Už přijíždíme k Walmartu, tak ještě skočíme do Walmartu pro ty brejle a povrčíme domů. Jo. Vám, že to vidíte, ale to je klasický Walmart, klasický parkoviště Walmartu, kde může člověk přes noc stát a kempovat. Tady úplně, hele, stojí Fizzville, úplně, jo, ten je, tam je podle našich snů, novej. Hele. Ten je jako, tohle je sen, no, docela. Tady taky tak budem kempit balu před Walmartem. No to si píš, no, tak je to zadarmo, víš co, tak a to slyšíme. Ňuňu, no? Walmart, tady je svět ještě v pořádku. Tady to úplně nejlevel, že? To se ptá někdo v Asku, jestli chodíme často do Walmartu, což jako chodíme, ale ono to vypadá, že? No, ale jakože my do Walmartu chodíme docela často, ale fakt jako nenajdu, vždycky chybí nějaký kabel nebo něco. A chodíme fakt na takový ty blbosti a na hadříky. No. Takže chodíme často, no, ale jako nenajdu. Držáky na pití na kolo, sedačka no. Na kolo, ty vole duše. Ňuňu, já už jsem našel. Kde seš? Kde seš? Tady maj. Kde to tady hledá? No, ukáž. Tady. Za tři roháče takový šitký vyzkoušíme. Oni mají i růžový bolu. No. Je. My potřebujeme růžový, to jsme no. Říkali. Já u toho nechci vypadat, ty vole, nějaký, ty vole, víš co, bukanýr. Je. Ukáž. Kolik? $3? $3. To jsou taky šitký, víš co, vyzkoušíme to, jestli to stojí za to vůbec. Ježiš, ty jak sluší, Ňuňu. A co teďka jako? Musíš tam mít ten telefon, víš? Bez toho to nefunguje, Ňuňu. Ne? Já přemýšlím, jak je to jako udělané, jak je to jako udělat ten bullet. Ňuňu. Jsi na to zvědavá. A tak můžeme si teda vzít ty růžový? Ne. To jsem si bílý, jo? Nebo černý? A proč ne růžový? Protože nechci, to vypadá jak bukanýr. Ježiš, bol, to už vypadáš. To je úplně jedno. Tak co, Ňuňu, co na to říkáš? Reklama. Ty vole, zrovna reklama. Už jsme doma a Tereska zkouší ty brejle. Co na to říkáš? Ani nemluví z toho. Ani z toho nemluví. Je to hrozná blbost, ale fakt je to ten požitek je z toho dobrý, no. Ani ta kvalita není tak hrozná, že? Ani to není tak hrozná. To je prasný display na mobilu, tak to tam docela s***. Tak no, to je tak všechno. Už Ježiši Maria, hýbal to, nemůžeš tam dávat tak rychlo. To je úplně uletý z toho, je blbě, to nemůžeš jít tam. Hey, já jsem to úplně čekal, že jí to uzemní, tak tady čekám s kamerou, kdy přijde ten moment prostě. Ještě na té střeše, to nemůžeš takovej, to jako z toho, ale fakt je úplně blbě. To musím jezdit pomalu, hej. Hej, úplně uletý, víš co, že jak jsi ty to zrychlil, nebo to jde se normálně? Ne, to se jde úplně normálně rychlostí. No, tak vlastně to jsem to kecá, já jsem to zrychlil, jo, je to zrychlený, to je timelapse. No, tak to bylo na horské dráze, ale hustý, no. No, Ňuňu, pojď se rozloučit, hele. Můžu vám ukázat, jak to funguje, tady dáš mobil a tam tak to tak to asi zná, ne, takovou věc, nezná. Já jako tady no, pojď se rozloučit, Ňuňu. Jo, stopnu to, dám pauza. Dej pauza. A to tady ne, ať nám to víš, co YouTube nepokne, že zapouštíme, už jako videa sune. No a ty se neloučíš se mnou? Jsi teda jako tak jako zároveň teď to rozloučíš za mě.
já se loučím, takže těšte se na sobotu, bude další video 360 stupňů, vezmeme vás do centra Jacksonville a na nějaký čtvrtě, možná na nějakého geta se podíváme, ještě uvidíme, co bude. Takže se těšte, určitě sledujte Instagram, kupujte si knížku na www.livmore.cz/shop. Ještě jednou to budu dubovat. www.livmore.cz. Já jsem to podělal. Tak ještě jednou. Jsem velká kráva. Balu, řekni. Smrdí mi prdítko. Řekni, já to budu dubovat. Dobře, www.smrdimiprdítko.cz. Ty jsi jakože, ty to dubuješ, no tak už nic. Instagram, Facebook, všechno víte, buďte akční, sledujte, napište nám do komentářů něco, nevím co, napište nám nějaký komentář, jak se vám video líbilo, třeba. A mějte se fajn, mějte se hezky, těšíme se na vás zase. Jo, čau. Kdyby se mrdý ruce, kdybych prostě šahala na smradlavý nohy. No vidíš, Tani, už to ty nechytáš. Víš, taky bylo se, že už to ty na ně nechytáš, že už ti bylo taky smrdět topky. Topky? Tlapky. Mě můžu ti požádat o tlapku? No můžeš, no. A ty závaz mi, promiň. Promiň. Dele. No.